Dobrý den, dnes jsme se tady setkali s panem starostou Zbyňkem Lisým, aby nám zodpověděl několik otázek. Pane starosto, než se pustíme do konkrétních otázek, jak se vám dnes daří? Dobrý den, děkuji za optání. Musím říct, že se mám velice dobře. Dnešní ráno bylo trošičku výzva. Musel jsem připravit děti do školy, ale zvládlo se to a jsem tady. Když jste dnes ráno přicházel do práce, co se vám honilo hlavou? Hlavou se mi honilo to, co asi vždy, když přicházím ráno do práce, a to je to, co mě čeká. Já mám, řekněme, připravený plán na každý den, ale po příchodu na radnici ho vždy musím překopávat. Od posledního rozhovoru s vámi uběhla docela dlouhá doba. Když se ohlédneme za posledními 2 lety v roli starosty, jaké byly pro vás osobně? Když se ohlédnu za posledními roky, musím říct, že to nebylo rozhodně jednoduché období. My všichni, řekněme, co jsme tady na úřadu, jsme se naučili nové věci, nabyli nové vědomosti, získali mnohé zkušenosti. A kdybych měl říct, co konkrétně ty poslední roky dali mně, tak bych řekl, že jsem se vyškolil v některých věcech, konkrétně, že od myšlenky k realizaci vede opravdu dlouhá cesta. Když vezmete v potaz, že máte nějakou myšlenku, kterou chcete dále rozvíjet, musíte ji dát na papír ve formě nějaké studie, následují další kroky, třeba projednání s občany, vytvoření projektové dokumentace, výběrová řízení a až samotná realizace. Takže vidíte, že to je opravdu dlouhý proces a v rámci toho procesu musíte uvažovat ještě tak, že co mi říká vlastnictví pozemků, co říká územní plán, co k tomu říkají komplexní pozemkové úpravy. Je to opravdu dlouhá cesta a to nepočítám třeba ani proces stavebního povolení, který v posledních letech trvá velmi, velmi dlouho. Tou druhou věcí, kterou jsem se naučil, je to, že dělání kompromisu je nevyhnutelné. Sama to možná znáte v rodině doma, když hledáte s partnerem, s drahou polovičkou nějakou shodu, tak najít ten kompromis není úplně lehký. Takže v tomto případě já tu shodu se snažím najít buď mezi 21 zastupiteli, nebo potažmo mezi 7 zastupiteli v radě města. No a ta třetí věc, kterou jsem se jakoby naučil, je to, že nikdy se nezavděčíte všem. Platí asi pravidlo, že každý projekt má jak svého fanouška, tak i svého odpůrce. Každý má prostě pohled na tu stejnou věc jinou, protože každý máme jiné oči a řekl bych, že někteří lidé se snaží prosazovat své zájmy velmi důrazně. Takže tohleto mi dali asi 3 poslední roky osobně. Dokázal byste zmínit v krátkosti některé zajímavé investice? Tak určitě. Těch investic samozřejmě bylo za ty poslední roky velmi mnoho, ať ty malé, ty velké. Přiznám si, že mě v hlavě utkvěly asi 3 takové významné investice. Jsou to vybudování silnic a chodníků, zejména silnic na horním konci. Tam si myslím, že už to občané opravdu potřebovali. Myslím si, že se jim teď do jejich domovů jezdí mnohem lépe. Druhou takovou investicí, která mi udělala radost, je rekonstrukce břehů vodního toku Rumzovský Járek, nově se teda jmenuje Včelínek. Tam si myslím, že jsme zlepšili poměrové odtoky a i přesto, že se na tom vrchním konci ve Včelínku vybudoval suchý poldr, stále si myslím, že tahle ta investice měla smysl, aby nedošlo k nějakým záplavám. Poslední tou investicí, která mě udělala opravdu radost, a to je ta třetí, je vybudování fotovoltaických elektráren na různých, nebo řekněme na vybraných budovách v městě, základní škola, koupaliště, městský úřad, mateřská školka. Myslím si, že tohle to byla velice přínosná investice.
byla vlastně částečně financována z dotací, což je pozitivní. Ta samotná fotovoltaická elektrárna nebo solární panely nám mohou vydělat až 1 milion korun, ne-li více během toho roku, což je velice příznivé. A já si osobně myslím, že z pohledu geografického to byla rozumná investice. Uvažuji v tom smyslu, že třeba, když to vezmu na té úrovni státu, ty státy, které jsou blízko moři, využívají toho, že jsou v blízkosti moře, tudíž loví ryby a využívají jakoby vodní trasy. Naopak země, které jsou bohaté na nerostné suroviny, jako je třeba Saudská Arábie nebo Rusko, využívají z toho, že tam mají ropu. Tak když se podíváme zpátky, tak Dubňany jsou geograficky významné tím, že jsme na jihu Moravy, je tady velmi dlouhý sluneční svit a je, si myslím, velice sympatické získávat energii ze slunce, ušetřit náklady na ty energie, vlastně jako jsou ropa, zemní plyn a tak dále, uhlí. A v podstatě to, že jsme se vydali správným směrem, mě utvrzuje i v tom, že to tady vidíme u řady podnikatelů a občanů Dubňan. Takže za mě je to dobrá investice a kdybych měl tyhle 3 investice trošičku shrnout, tak jsou to investice, které byly započaty už v předchozím volebním období. Takže z těch mám radost. Když upustíme od konkrétních investic, je zde nějaká další investice, kterou byste vyzdvihnul? Něco, co občané navenek nemusí jednoduše vidět? Tak samozřejmě ta práce na městě není jenom o investicích, o tom, co ti občané můžou vidět a pocítit na vlastní oči nebo na vlastní kůži. Jsou tady určité oblasti, v kterých mám radost. Jedna z nich je teda zaměstnanci. Myslím si, že úřad se velmi dobře stabilizoval po té personální stránce. Já jsem velice vděčný za to, že jsem obklopen lidmi, velice schopnými lidmi, a to nemluvím jenom o zaměstnancích úřadu, ale také i o našich příspěvkových organizacích a v neposledních řadě členech komisích, což jsou takové poradní orgány Rady města. Takže opravdu z těch zaměstnanců mám velkou radost. Od mého působení bohužel odešlo několik zaměstnanců, kteří byli samozřejmě taky velmi schopní a mrzí mě, že odešli, dokázal bych si s něma představit spolupráci, takže to je k těm zaměstnancům. A druhou takovou oblastí, z které mám radost, je naše příspěvková organizace Technické služby. Myslím si, že se do toho v poslední dobře velmi dobře obuli. Cítím pořádek v obci, údržbu komunikací, veřejného prostranství i zeleně. Myslím si, že tyhle ty činnosti jdou ruku v ruce v tom, jak rada, potažmo zastupitelstvo do téhleté příspěvkové organizace investuje. Pořídila se nová zvedací plošina, obnovil se částečně vozový park, takže myslím si, že ta spolupráce je na velmi dobré úrovni. Další z tou oblastí, s kterou bych se rád pochlubil nebo pochválil nebo ocenil, je správa lesního hospodářství. Rada města si před zhruba 1,5 rokem udělala nezávislou analýzu, docela podrobnou, o tom, jak ten stav lesa vypadá, a vzešlo z něj, že teda náš les, který obklopuje naše krásné město, je, řekněme, velmi ovlivněn jak velmi malými srážkami, tak řekněme extrémními tropickými teplotami, s čímž prakticky souvisí i výskyt škůdců. Takže vlastně bychom se rozhodli navázat spolupráci s novým odborným lesním hospodářem, rozhodli jsme se navázat spolupráci s novou pěstební společností, s těžební společností a chceme se dál ve správě lesa vlastně řídit tou podrobnou analýzou, kterou nám vlastně vypracoval profesor Holuša s jeho drahou polovičkou. Takže mám radost z toho, jak to funguje.
Potěšující zpráva je i to, že neprodáváme dřevo takzvaně na stojato, prodáváme si dřevo sami, takzvaně z odběrného místa, takže řekl bych, že celý ten proces toho vývoje v lese se velmi jako ztransparentnil a uvidíme, jestli tento krok byl správný. Já věřím, že ano, ale čas ukáže. Takže je potřeba o ten náš klenot lesní se tady starat a nepřehlížet jej. Určitě jsou tady i záležitosti, které nešly podle očekávání. Jsou tady nějaké? Tak zcela určitě. Myslím si, že by nám asi nestačil celý den rozhovoru, ale pokud bych se měl teda jakoby zamyslet nad tím, co se nám nepodařilo nebo co nešlo úplně podle plánu, tak z mého pohledu jsou to dvě takové věci. Jedna je prodej stavebních pozemků v lokalitě u čističky odpadních vod. Tam si myslím, že ten nápad nebyl úplně špatný, vybudovat malometrážní domky. Nevím, jestli to bylo koncipované pro mladé rodiny nebo naopak lidé ve stáří, pro lidi ve stáří. Já říkám, že každé zboží má svého kupce, nicméně ti z občanů, kteří sledovali zasedání zastupitelstva, tak mohli vidět, že najít shodu v tom, jak s touhletou lokalitou bude město dále nakládat, nebyl vůbec jednoduchý, nebo nebylo to vůbec jednoduché. Většina nebo část zastupitelů byla pro vybudování těch domků ve vlastní režii, což by znamenalo nějakou 100 milionovou investici. Jiná část zastupitelů zase upřednostňovala prodej developerovi a já upřímně jsem rád, že to takhle dopadlo, protože si nemyslím, že tohleto je práce, kterou by mělo dělat město Dubňany. Myslím si, že na to nemáme kapacity, nemáme zkušenosti s prodejem na realitním trhu. Převzal si to profesionál, my jsme se snažili vyjednat nějaké výhody pro občany Dubňan. Ty tam jsou, je tam sleva 100 000 korun v případě, že se přihlásí občan s trvalým pobytem ve městě. Uvidíme, jak se tahleta etapa bude vyvíjet dál. Z pohledu města by bylo super, kdyby tyhle domy byly vybudovány co nejdříve. V přilehlém okolí nebude taková prašnost, hlučnost, nebudou trpět okolní obyvatelé a ve finále čím dřív ty domy budou postavené a čím dřív tam budou mít ti lidé nebo ty rodiny trvalé pobyty, tím dříve může z toho profitovat městská pokladna. Takže tolik k té oblasti prodeje stavebních pozemků. Ta druhá oblast, nebo ta druhá věc, která je z mého pohledu nešťastná, je to, že vlastně vedeme soudní spor. Podali jsme žalobu a byla podána žaloba na nás, konkrétně s firmou realizační, která před několika lety opravovala koupaliště. Jo, takže tady vidím, že je vždycky asi lepší, když se vyskytne problém, řešit tu záležitost okamžitě, ne to odkládat. Myslím si, že ten samotný spor ve finále je velká škola, že ten spor nemá žádného vítěze a poraženého, ale spíše poraženého. Takže my jsme k tomu sporu přistoupili po tom, co vlastně v účetnictví města visela pohledávka a udělali jsme si odbornou externí analýzu právní, ta nám doporučila do toho sporu jít. Stejně tak tehdejší městští právníci to doporučovali, že my jsme se rozhodli chovat se jako správní hospodáři, ale s postupem času vidíme, že ten spor je jako únavný asi pro všechny a jsem rád, že se blíží ke svému konci. Jeden z těch sporů, naší žalobu, jsme vyhráli, teď čekáme ještě, jak dopadne žaloba z té protistrany směrem k nám. Takže tolik k věcí, co se nepodařily. Pane starosto, jak myslíte, že se žije v občanům v našem městě? Zkusím se na to podívat pohledem peněženek občanů.
Samozřejmě vím, že spoustu věcí, jak se žije občanům v Doměnech, neovlivním, to ovlivňuje stát, v případě třeba, jaká bude výše mateřské podpory a podobně. Samozřejmě město Doměny taky může nějakým určitými cestami ovlivnit peněženky občanů. Kdybych měl být konkrétní, tak se jedná například o poplatky za odpad. V této oblasti musím říct, že ty náklady na vyřešení odpadů neustále rostou, ale co se týče poplatku za odpad u našich občanů, tak jsme dlouhodobě na, řekl bych, velmi nízké úrovni. Je to nějakých cirka 600 korun. A když jsme si dělali průzkum tady po okolí, tak ty jsou daleko výše. Takže myslím si, že do budoucna bude potřeba tady nějakým způsobem zasáhnout. Já chápu, že na to jsou dvojí pohledy. Jedni občani řeknou, proč bych měl platit víc, nebo proč bych měl třídit odpad, když platím tolik peněz. A naopak druzí občané si řeknou, proč platím tolik moc, když zodpovědně třídím. Takže musím říct, že ta motivace občanů ke třídění odpadu je velice nelehký úkol. Takže to jsou poplatky za odpad. Dále můžu zmínit třeba koeficient z daně nemovitostí. Ten se v poslední době také zvyšoval. Města mají možnost tento koeficient navýšit, násobit dalším koeficientem. Některé obce k tomu přistoupily, Dubňany zatím ne a myslím si, že do budoucna by se to mohlo zachovat. Co se týče třeba vodného a stočného samozřejmě ne ve všech lokalitách, protože nemáme všude kanalizace, ale vodné se nepatrně navyšovalo. Myslím si, že to je rozumné, protože ty vody a kanalizace jsou základní infrastruktura města a je potřeba myslet na to, že tahle ta infrastruktura má nějakou životnost a do budoucna bude potřeba její obměna. Takže vlastně ty peníze teď pocítí lidé ve svých peněženkách, ale ve finále by měli mít jakýsi pocit klidu, že tahle ta infrastruktura bude dále fungovat. Co se týče dalších energií, tak určitě pamatujeme všichni energetickou krizi. Tehdy vystřelily ceny energie vysoko, my jsme na to za město museli reagovat, museli jsme tohleto propsat, řekněme, do nájmu u těch tržních, nebo u těch bytů, u toho bytového fondu, který máme i nebytového, tím je například prostory úvahy nebo zdravotní středisko. Takže tam jsme ty energie zvýšili a myslím si, že co se týče těch nájmů v našich městských bytech, tak jsou velice příznivé. Když je porovnám s těmi tržními nájmy, tak jsme poměrně, troufám si říct, hluboko pod tou tržní cenou. Takže myslím si, že i tady občané mohou být spokojení. A když se zkusím podívat i na další oblasti, tak řekl bych, že nabízíme třeba velmi slušné občerstvení nebo jídla v naší restauraci Želva. Podle mě ty ceny meníček jsou velice příznivé. Vím, že spousta občanů využívá obědy z naší školní jídelny, kde cena je, řekl bych, taky velice dobrá. Máme tady sportoviště Želva, různá sportovní vyžití a řekl bych, že i tady jsou ty ceny, řekněme, ty ceny odpovídají té kvalitě. Když tak ještě bádám v paměti, tak máme tady senior taxi pro starší občany, což je vlastně taká si úleva, doprava, kam ten důchodce potřebuje, nebo ten člověk staršího věku se potřebuje dostat za docela rozumný peníz. Mimo to samozřejmě řekl bych, že je tady dobrá dopravní obslužnost díky IDS JMK, což je integrovaný dopravní systém Jihomoravského kraje. A přiznám se, že už mě asi v tuto chvíli nic nenapadá. Určitě tam toho bude víc, ale řekl bych, že z pohledu teda těch financí si myslím, že je, řekněme, zatím město Doměny dobrá adresa. Jak se vám daří komunikace s občany? Co se týče komunikace s občany, tak jsme navázali na vydávání pravidelného občasníku. Já bych to asi dneska nazval čtvrtročníku.
Ano, vydáváme ho zhruba 4krát do roka. Myslím si, že je to zpravodaj, který je jakoby nabitý informacemi ze všech koutů Dubňan, takže jsem za něj velice rád a děkuji všem přispěvovatelům do tohoto občasníku. Já si ho vždycky velice rád pročtu. Další z těch komunikačních médií je kabelovka, ta je, řekl bych, velice oblíbená asi u toho staršího obyvatelstva, je na něj roky zvyklá. A pro ty mladší generace nebo zkušenější máme samozřejmě Facebook, facebookové stránky, to jsou, řekněme, sociální sítě, Instagram. Co se týče komunikace jako takové, tak tu má za město Dubňany v gesci pan místostarosta, ten odpovídá na různé dotazy na sociálních sítích a podobně, ale já bych tady chtěl zdůraznit, že radnice, potažmo vedení radnice je otevřeno komunikací, děláme v případě některých investičních akcí veřejná projednávání. Pokud má jakýkoliv občan zájem na tom se potkat se mnou, s panem místostarostou, není to problém, stačí se domluvit předem. Já opravdu upřednostňuji ten osobní styk před tím elektronickým. Jaké jsou vaše priority do konce volebního období? Do konce volebního období zbývá, řekněme, několik měsíců. Těmi prioritami, nebo ty priority podle mě by měly být pořád stejné. Zachovat město bezpečné. Tady bych možná řekl, že se snažíme vybudovat nový kamerový systém nebo navázat na ten kamerový systém, který tady existuje. Hodláme instalovat nové rychlostní radary na příjezdových komunikacích od Mutěnic a Ratíškovic, takže vlastně budeme mít pokryty všechny hlavní příjezdové trasy. Abych byl upřímný, tady zvažujeme i napojení těchto radarů na složky Policie České republiky, kterým vlastně tohleto napojení pomůže v tom, když budou vyšetřovat nějakou krádež, tak budou mít přístup o tom, jaká vozidla, jaká auta, v jaký čas projeli. Takže myslím si, že tohle jim velmi pomůže. Některá města to už takhle dělají. Takže to je to, aby se tady lidé cítili bezpečně, aby byla zabezpečena zdravotní lékařská péče. Tady jednáme s kolegy radními o případné rekonstrukci zdravotního střediska, aby sem mohli přijít noví zubaři a dentální hygiena. Samozřejmě se chceme zaměřit konkrétně na sport, takže v plánu je v tomto roce udělat první etapu rekonstrukce školního hřiště, která doufám půjde podle plánu a bude hotová. Když se vrátím ještě k té bezpečnosti, tak nemůžu nezmínit přístavbu hasičárny, takže to je svým způsobem taky jakási forma bezpečnosti. Naši hasiči potřebují mít větší garáž pro vozidlo hasičské zásahové, mimo to tam potřebují mít nějakou zdravotní smyčku, když přijedou ze zásahu, aby se osprchovali a podobně. A samozřejmě udržet při velmi dobrém chodu naše školská zařízení, tím myslím základní škola, mateřské školy, základní umělecká škola, školní jídelna, technické služby, to jsou opravdu stěžejní instituce našeho města. A v neposlední řadě možná zmíním i tu dopravní infrastrukturu, což jsou chodníky a silnice. Myslím si, že v posledních letech jsme v této oblasti investovali nemalé peníze a potažmo vlastně tyhle oblasti, které jsem zmínil, ty oblasti lidé požadovali, aby se na to jako nové vedení zaměřilo podle průzkumu, které jsme dělali. Já si myslím, že to je jako přirozené, takže zachovat tady tyhle věci. Když jste se zmínil o bezpečnosti občanů, jak vnímáte činnost městské policie? To je dobrá otázka, konkrétně v posledním období. Já osobně si myslím, že bezpečnost, nebo Česká republika obecně si myslím, že patří k těm velmi bezpečným státům
a myslím si, že naše obec Dubňany není výjimkou. Máme tady 5členný tým městské policie, který teda nefunguje nepřetržitě, ale myslím si, že odvádí velmi dobrou práci, když se mnou řada občanů nebude souhlasit. Bohužel mám pocit, že na městskou policii se valí jenom, řekněme, kritika, ale když se takhle bavím i s kolegy starostmi z jiných obcí, tak to není jiné. Čas od času přijde velice pozitivní zpětná vazba a myslím si, že přichází od lidí, kteří skutečně měli s městskou policií nějakou zkušenost. Takže co se týče takové jako bezpečnosti jako takové, já se snažím spolu s naším velitelem monitorovat ty statistiky, ty počty přestupků. Myslím si, že to město je poklidné. Čas od času se objeví nějaký rozbitý koš, nějaká lavička. Myslím si, že tomu prostě bohužel do budoucna nezabráníme. Tady je to o výchově těch dětí v rodinách. A samozřejmě myslím si, že možná trošičku dotazem směřujete na bezdomovce. Myslím si, že ten problém není tak veliký. Samozřejmě chci vnímat potřeby každého občana, když mu vadí, že se někde vlastně narušuje hluk, zejména ve večerních hodinách, ale myslím si, že to je zas problém, který není jenom Dubňan, ale je jakoby ne i celonárodní, ale celosvětový. Jo? Kdo občas třeba někdy cestoval ať do vyspělých západních zemí, Francie, Amerika, tak může potvrdit, že tam je to na mnohem horší úrovni. Tam je to, řekl bych, poměrně horší. Jo? Takže je to něco, s čím musíme bojovat. My hledáme cesty, nedaří se nám najít dobrou cestu nebo správnou cestu. A musím říct, že to není jenom o nás, ale je to i samozřejmě o těch lidech. Jo? Tak jak se říká, koně můžete přivést k vodě, ale napít se musí sám. Takže mě to mrzí, ale bohužel ta situace je taková. Snažili jsme se některým těmto lidem pomoct, ale nebyl tam zájem a spolupráce z jejich strany. Kdybych ještě trošičku měl odbočit do té městské policie a říct k té bezpečnosti v obci jako takové, děláme povodňové prohlídky, takže jako kontrolujeme stav vodních toků nebo vodního toku, hlavně Rumzovského járku, který protéká celou obcí. Společně s kolegy hasiči a členy krizového štábu jsme vypracovali nebo aktualizovali havarijní plán obce, za což jsem jim velice vděčný. Je to takový materiál, který je potřeba ve chvíli, kdy nastane nějaká krizová situace. Já teda doufám, že nenastane, ale v případě, že by nastala, máme tady takovouhle pomůcku. A kamerový systém, ten už jsem zmínil, tam se snažíme to rozvíjet, takže uvidíme, kam se budou Dubňany ubírat dál v rámci té bezpečnosti. Kdybych ještě mohl, rád bych vyzdvihl jednou strážníky. Máme tady strážníky, kteří jsou roky zkušení a svým způsobem to, jak vypadají ta obec, jak vypadá to město, tak za to vděčíme jim. Když vezmeme v úvahu to, jak třeba naši strážníci fungovali v dobách, kdy tady fungoval Discoland Olymp, tak si myslím, že nikdo nebo málo kdo z občanů by tuhletu pozici chtěl dělat. Takže jako velké dík patří jim. A naopak, jaké výzvy čekají Dubňany v dalších letech? Z mého pohledu se domnívám, že, a nemám to teda nějak jako statisticky ověřeno, ale domnívám se, že je tady absence pracovních míst. Myslím si, že spousta z našich spoluobčanů zajíždí za prací mimo město, do Hodonína, do Kyjova, ne-li dokonce až do Brna. A myslím si teda, že pokud by jsme nějak začali více rozvíjet, řekněme, průmyslové zóny, tak by to pro občany Dubňan bylo asi dobře. A s tím trošičku souvisí, dle mého názoru, absence kanalizace. My tady historicky máme, řekněme, průmyslové lokality, jsou to bývalé doly,
Asi mnozí občané pamatují na slávy hornictví a sklárny a podobně. Dneska jsou ty oblasti, řekněme, obsazené, ale myslím si, že mají mnohem větší potenciál. Ten potenciál by měly třeba pro administrativní budovy, kdyby tam ta kanalizace existovala. Takže upřímně řečeno, já osobně bych se nevzdával myšlenky odkanalizovat části Dubňan do budoucna, pokud by se podařilo najít nějaké vhodné dotační tituly nebo jiný způsob financování. Myslím si, že by to městu Dubňany pomohlo v rozvoji. Další takový problém, který vnímám docela citelně a myslím si, že ho zase vnímají všechny obce, je doprava v obci. Když to porovnám s nějakým rokem, já nevím, 1945 po válce nebo 1960, tak ten počet automobilů, který tady byl, byste dokázala asi napočítat na prstech jedné ruky, jo, s trochou nadsázky. Dneska je tady spousta aut, osobních, i dodávek a podobně. A já se prakticky dennodenně setkávám s dotazy a s požadavky, aby jsme udělali další parkovací místa v obci. Já si osobně myslím, že tohle to není cesta ubírat zeleň a zaplácávat město dalším betonem a dlažbou. Myslím si, že ta cesta je jiná. Možná, že ta cesta je právě to, že pokud budou mít Dubňany více nabídek pracovních příležitostí, tak ty lidé zůstanou doma, nebudou potřebovat auto a využijí například kolo. Jo, ale samozřejmě chápu lidi, kteří třeba potřebují to auto z důvodu mobility. Není však výjimkou, že prostě v rodinách jsou 2, 3 auta, ne-li více. Takže to si myslím, že je jeden z dalších problémů města Dubňan a uvidíme, jak se s tím pravděpodobně další zastupitelstva a vedení města bude zabývat. Další výzvou pro město Dubňany bude sucho, boj se suchem. A to je zase, řekněme, celonárodní problém, ne-li celoevropský, celosvětový. Myslím si, že spousta zahrádkářů to vnímá už ve svých zahrádkách, že v té studni není tolik vody, kolik tam bývalo. Také můžou zaregistrovat, že třeba meruňky, ty už zrají v průměru o 18 dnů dříve, než když tomu bývalo tehdy. Takže to sucho se nás dotýká, už jsem to zmiňoval u toho lesa. Tam je to docela znatelné, ty borovice prostě usychají. A je to vidět i na naší zelení v obci. Prakticky každý rok doplňujeme tu zeleň. Jedna věc je údržba, ale druhá věc je opravdu ty nepříznivé podmínky. Takže tady se snažíme jít trošičku naproti. Vybudovali jsme záchytnou nádrž na dešťové vody u základní školy, kterou mohou využít naše technické služby na zálivky v létě. Myslím si, že tohle to bude trend a musím říct, že když jsem členem představenstva vodovodu a kanalizací, tak se snažím to hospodaření s vodou vnímat jinak. Musím říct, že některé z těch vodních zdrojů, které byly v historii standardem, tak v nich se začínají objevovat chemické látky a tudíž začínají být ne tak dobrými, ne tak kvalitními a otevírají se nové zdroje vody, které dříve byly uzavřené, jo, prameniště. Takže myslím si, že ten boj s vodou do budoucna bude, s vodou by se měli šetřit. V tom celoevropském měřítku jsme na tom dobře. Každý občan v průměru spotřebuje 80 litrů vody za den. Ty jižanské státy jako Itálie, tam se uvádí, že spotřebují až 3krát více vody, ale i tak bychom měli pohlížet na to, že ta voda není standard a že opravdu se nás taky začne v nejbližších desítkách let dotýkat. Takže tohle je další ten problém, ale jestli teda můžu zmínit poslední, tak ten je opět celonárodní a to je demografie, tedy stárnutí obyvatelstva. Za poslední rok
se v Dubňanech narodilo jenom 36 dětí, takže to obyvatelstvo stárne a myslím si, že to bude také výzva pro nejen stát, tak jako všechny samosprávy, sociální služby, zdravotní péče a tak dále. Takže tolik asi k těm výzvám do dalších let. Jaké jsou přednosti naší obce? Na co můžou být naši občané hrdí? To je velice sympatická otázka. Samozřejmě není dobré se dívat pouze na ty negativa, ale zaměřit se na ty pozitiva. Já se domnívám, že všechno je o lidech. Takže řekl bych, že v Dubňanech máme velice dobrou základnu spolků, a to jak sportovních, kulturních, zájmových. Nesmím opomenout i spolky, které jsou zaměřeny na tu sociální oblast, taková ta podpora občanům v nouzi a podobně, takže máme tady i takovéhle spolky. Já jsem za ně velmi vděčný, snažíme se je podporovat. Jsem rád, že se ve značné míře všechny tyto spolky podílí na tom kulturním životě. Další předností města je podle mě skvělá občanská vybavenost z předešlých let. Tím mám na mysli, máme tady mateřské školky, máme tady základní školu, základní uměleckou školu, která působí dokonce tady po, řekněme, širším okolí. Máme tady skvělé koupaliště, výborné sportovní zázemí, želva a radost mi dělá i sportovní areál fotbalový. Takže máme tady, řekl bych, zdravotní středisko, zatím poměrně velmi dobré zastoupení lékařů, takže ta občanská vybavenost, řekl bych, že je fakt skvělá. A třetí taková oblast, která mi dělá radost, nebo na kterou by občané mohli být hrdí, je samozřejmě to naše okolí. Máme tady ten les, který jsem zmiňoval, máme tady rybníky, máme tady vinice, nemáme tady hory, ale myslím si, že máme tady všechno ostatní, takže ty luční lesy, louky jsou opravdu krásnou jako devízou našeho kraje. Kdybyste měl dnešní rozhovor shrnout jednou větou, jaká by to byla? Dubňany jsou a do budoucna nepochybně budou dobrou adresou pro život občanů. Moc vám děkuji za rozhovor, pane starosto. Chtěl byste ještě vzkázat něco našim občanům? Pokud můžu, je začátek roku, rád bych popřál všem občanům, spoluobčanům našeho města všechno dobré do nového roku, hlavně hodně zdraví, klid a pohodu.